Nově může Úřad práce České republiky nabídnout veřejnou službu v rozsahu až 20 hodin týdně také všem uchazečům o zaměstnání, kteří jsou vedeni v evidenci nepřetržitě déle než 2 měsíce. To však neznamená, že se veřejná služba bude týkat všech uchazečů automaticky. Úřad práce ji bude přednostně nabízet těm uchazečům o zaměstnání, kteří jsou v evidenci vedeni dlouhodobě nebo opakovaně. Veřejná služba neznamená jen uklízení veřejných prostranství a komunikací, jak se možná mnozí domnívají. Patří sem také práce ve zdravotnictví, školství, tělovýchově, ochraně životního prostředí, ale také v mnoha institucích, které mají za cíl zlepšovat fungování společnosti a zkvalitňovat život nás všech. Tam mě teda zarazily výrazy nabídka veřejné služby a upřednostňování uchazečů do veřejné služby. Protože jestliže je to práce zadarmo, tak nevím, proč komu, když se něco nabízí, tak se nabízí teda práce, když tak, za kterou se berou peníze, a ne práce zadarmo. A nevím ten výraz upřednostňovat, jako by to byla teda nějaká výhoda, protože ten, a proč teda jeden člověk zůstává v evidenci a má čas hledat si zaměstnání, a druhý musí půl úvazku, to je v půl nominální pracovní doby, vlastně v podstatě jako každý jiný člověk, chodit někam na veřejnou službu. Já vím, že je potřeba teda pomoc ve zdravotnictví, ve školství, v sociálních službách, i teda, že je potřeba i zametat chodníky a hrabat listí, ale to je práce, která by měla být zaplacená. A to, že ty lidi berou sice sociální nějakou podporu nebo nějaké dávky od státu, tak na to si buď to teda přispívali do toho systému, ale to ten stát takhle se stará o lidi, kteří jsou v té nouzi, že nemají zaměstnání. A to není mzda, kterou, protože normálně i podle ústavy si myslím, že za práci, za vykonanou práci náleží mzda. A tyhle ty lidi, kteří jsou na veřejné službě, tak jsou bez mzdy. Úřady práce České republiky nevyplácejí pouze podporu nezaměstnanosti, ale co je z dlouhodobého hlediska mnohem důležitější, je skutečnost, že s uchazeči o zaměstnání také aktivně spolupracují. Uchazečům, kteří jsou vedeni v evidenci déle než 5 měsíců, je nabízena možnost vypracování individuálního akčního plánu. Získávají přístup k zařazení do poradenských programů, které má Úřad práce aktuálně k dispozici. Individuální akční plán je pouze institucionalizace normální práce, kterou zprostředkovatel nebo zprostředkovatelka s každým uchazečem dnes a denně vykonává. Tak to má být individuální přístup k uchazeči. Na to stačí zákon a nemusí být to teda nějak jaksi zarámovaný nějakým takzvaným individuálním akčním plánem. Jestli se myslí tohleto, jinak já znám pojem aktivní politika zaměstnanosti, na rozdíl od pasivní, kdy se vyplácí jenom teda podpora, ale bohužel aktivní politika zaměstnanosti se rozumělo to, že úřad práce nebo ten útvar, který má na starosti tu zaměstnanost, tak vytváří a stát, který do toho investuje nějaké peníze, aby se vytvářely pracovní místa aktivně. Ta aktivní politika paradoxně se už stává také pasivní, protože už několik let existuje v zákoně pojem žádost, kdy žádá zaměstnavatel o dotaci. Takže zase už úřad práce je pasivní, buď to dá, nebo nedá. Jo? Takže bych řekl, místo aby byl aktivní a vytvářel ty místa úřad práce, pumpoval peníze do toho trhu práce, tak teďko sedí za stolem, sbírá žádosti a buď to vyhovuje nebo nevyhovuje. Takže už na tom teda ten princip té aktivní politiky se ztrácí a stává se to znova jaksi pasivní politikou a vlastně z úřadu práce se stávají banky, které půjčují nebo dotují nebo ne. Nově si teď každý uchazeč o zaměstnání může sám vybrat, jaký rekvalifikační kurz bude absolvovat. Zaměření a typ kurzu záleží čistě na jeho vlastním uvážení. Ten institut aktivní politiky zaměstnanosti rekvalifikace funguje 20 let. To není nic novýho. Možná, že se někdy mění ty parametry. Záleží ještě taky na tom, jestli ten úřad práce bude mít na to v rozpočtu. I když už my vlastně rozpočet nemáme, to
jsme závislí na rozpočtu generálního úřadu práce, nebo teda krajského, krajské pobočky úřadu práce, že se na tom budou peníze.